Tak co, jsi připravený dohrát Minecraft? Ještě se trošku protáhnu, ale dneska se fakt na to necítím dohrát Minecraft. Budeš muset to Oveskasi a budeš to muset dokázat sám, protože já jdu spát. Dobrou! To mi jako nepomůžeš, proč by si teďka spáli krásné poledne? Rychle si pohni, já jdu spát a už mě neruš, čus! O můj bože, to si naděláš srandu, to nedokážu sám. Oveskas neví o jedné věci a to je tahle. Já se totiž proměnil v psa a budu mu pomáhat jako pes. Jo, ale potají, aby to nezjistil. Koukněte se na mě, jak jsem roztomilej. Co ten Oveskas asi dělá? Nemůže mi zdrhnout pryč. Tak, první bychom asi měli dát nějaké dřevo. To takhle se přece začíná. A udělal bych nějaký pickaxe, sehnal bych nějaké další suroviny, možná je armor, ať tady tak lehce neumřu. Prostě normální Minecraftový den. Doufám, že to stihnu třeba do hodiny to dohrát. Oveskas tady těží dřevo. Já tady zkusím kolem něj tak chodit, jestli to třeba přijde divný nebo tak. Já si myslím, že ne. Doufám, že to pejska pochválí, než mě začne mlátit. Tak, no. Blbý pes mi tady zavazí. No, tak, cože? Pickaxe, možná bychom mohli udělat sekírku na zabíjení. Tak. Tam je nějaká vesnice. O, tam bych si mohl sehnat nějaké suroviny, třeba postele na dráka, to by bylo hodně super. Zkusíme sledovat, vypadá to, že jde do té vesnice, tam asi nebude potřeba s něčím pomoci, jak to vidím. Tak, možná bych zkusil tady zabít Iron Golema, možná bych zabil i tyhle krávy na nějaké... Zabím vám krávy. Ne, nech to, vypadni. Co je? Proč ten villager mlátí? Tohle je naše vesnice a ty nejsi vesničan. Možná nejsem vesničan, ale stopně si tady zabiju nějaké suroviny tady z vás, máte strašně... Nebím je, jinak tě tady taky zbiju. Kde máte nějaké postele? Proč jako mlátí? Počkejte, Oveskasovi pomůžu. Haf, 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 haf. Oho, hodně se ten villager zdrá. Dobrý pes, díky. Ještě ho tam zavřeme pro jistotu, ať neuteče. Ono zastavil. Haf, haf, dobrá práce, díky moc. Teďka mi to můžeš pomoct i vyrabovat tuhle vesnici. Ty, vypadá to, že už se Oveska se mnou trošku zpřátelil. Jsou tady vůbec dobrý věci. Tady jsou mega špatné věci. Ale budeme věnovat mi něco. Bože, leather armor, co s tím mám dělat? Ach jo, tak to jsem se dát moc nepomohl s touhle vesnicí, to je úplně na nic. Ach jo, co teďka budu dělat? Takhle to nedohraju do hodiny. Ty Oveska si docela smutnej, na tady budou nějaký lepší věci v Českách, tady je kovárna, tam podle mě něco najde. Tady by mohla být další bedna, chleba a další leather armor. Ten pes pořád za mnou chodí. Je mi Oveska se fakt líto, ale něco mě napadlo. Já mu tady prostě někde zakupu tajnou čestku, koukněte se na to třeba tady a dám mu tam nějaký takový základní věci, dám tam třeba ironový brnko a dám mu tam pickaxe, nějaký golden apple, jo, prostě pomůžu mu, jak vidím, jak je smutný, tak se na to nemůžu prostě koukat, dám tam diamond pickaxe a diamond meč, oj, to má trošku dobrý, a dám mu tam vztah klasický golden apple, ať má co na jídlo. Každopádně měl bych to ještě nějak označit jako poklad, třeba štěrkem bych to mohl takhle označit, teď udělám takovej kříž, tak, hezky to rozšíříme, paráda, teď ho sem ještě musím navést. Tak, zabereme si další postel, aspoň že je žlutá, když už tady nemám žádné třeba ani diamanty nebo obsidany z toho, takhle do toho nedru nevím, jak se dostanu. Bože, tady je na koně. Haf, haf. Co zase ten pes chce? Já nemám jídlo, mám už ti dát, nevím, chleba a jabko. On je tak hodný, že mě dokonce dal jídlo, doufám, že půjde za mnou. Haf. Haf? Tady nic není. Co je? Co potřebuješ? Haf, haf. Bože, kam je to vede, hnusný pes. Proč je tak nadává, já se mu snažím pomáhat? To je jedno, nenechám se odradit. Haf, haf. Myslíš, že bys měl bylo dobré maso? Co tam mě nebude jíst? Haf. Haf? Co to je nějaký, co to je, plusko? Haf, haf. Nevím, co po mně chceš, haf, haf. To jako nenapadne, že to má vykopat takovej hlupák. Haf, haf. Můj bože, hloupý psi. Štěrby se nám mohl ale hodit na Flint and Steel. Tak. Možná toho mohl využít. Tak. O můj bože. Okej. Tenhle armor se mi bude 100% hodit. Co to mají ti vylžili tady za nějaký poklad schovaný? Jsem rád, že z toho má radost. Je takovej hlupák. On mě začne nadávat a já se jenom snažím dovést takovýmuhle pokladu. Tak. A zlaté jako by si mohl zrovna dát. Teď mám regeneration a takhle protekci proti mobům. To je výborné. Možná se ten pes snažil naznačit. No díky moc. Tak. Uděláme si tady takovou menší plošinku a voilà. A teďka toho krásně Iron Golema můžeme zabít. Vypadni. Prosím tě, uklidni se. Zabiju ještě toho Iron Golema a Iron Golema zabiju. Prosím tě, nepleť se mi do toho, jinak tě zabiju taky. Ne, co děláš, takhle mi necháš zabít. Vypadni. Close. 5 ironů, ty krásno, tak to jsem hodně získal z toho. No teďka už ti dům je se krásně. Už se nevracej. Ten villager je pěkně nepříjemný, ty jo. Uvidíme, kam do Oveskas jako teď. Nechám, proč mu ten villager tak nadává. Kam ten Oveskas jako jde, ty jo. O můj bože, jak se mám dostat na druhou stranu. Já nemám ani žádné bloky, ten Griffin mi vůbec nepomůže. Zas ten pes mi tady zavazí. A tam jsou ještě dokonce diamanty, to snad děláte srandu. Doufám, že se Oveskas nerozhodne skočit, to bylo na 100% zabilo. Myslíš, že to zvládnu skočit? No jako hápečka na to mám, když byste to zlaté jablko, tak... Ne. Ať neskáče. Nevystačí. Já musím dát nějak nenápadně vodu, hlavně aby si to nevšiml. Tak, teď se nedívá. Moc vysoko. Že se tady zabrala ta voda. Teďka už tam skočit můžu. Teď může bezpečně takhle splavat a natěžit si diamanty. Koukněte se na to. Já jdu za ním. Musíme opatrně se dostat kolem té lávy. Tak, chtělo by to diamanty na enchant table. Bože, jenom 2 diamanty. Já jsem si chtěl udělat celé vybavení diamantové. Tohle mi nevystačí. On je pěkně naštvaný, ty jo. Můj bože, tohle je úplně na nic jeskyně. No, ty, on se nějak rozčule. Všude láva. Co mě koušeš? Mám tě zabít, ty pse. On mě chce zabít, když ty diamanty jsem mu tam dal já. On je nějak nepříjemný, ty jo. Nebudu moc provokovat. Možná ten pes pronásleduje a myslí, že nevím, že mu asi dám diamanty. Tak aspoň vytížíme ten iron, ten se nám bude hodit na flint and steel. Pořád mě tady štěká za zádama. Doufám, že mě nezabije. Co dělat? No vesně pořád naháň, tak ho se zabít nevinnýho pejska. Tak, tady je další iron. Přestaň štěkat, jinak já si sním. Tak, diamanty. Oh ne, to je lapis lazuli. A ten se mi ale hodí na enchant. Ach jo, já jsem chtěl nějaké diamanty, které vůbec žádné nejsou. To je tak na nic, ale takhle ten speedrun nedokážu do hodiny. Vybouchá tam nespát, tak by mohlo pomoct, až jsme mohli mít. Podle mě v endu jsme mohli být, nebo minimálně v nedru. On úplně nadává, že nemůže najít diamanty. Tak já musím prostě nějaký nenápadně dám, jestli si to všimne. Tak, ještě dáme třeba sem. Tak, vyjážeme si nějaký bordel, protože ten rozhodně už potřebovat nebudeme. No tak, otoč se dneska sej. Třeba se ten pes chce. Můj bože, já přísám, že jsem diamanty tady neviděl předtím. No to si snad děláte srandu, já si, že se vytěžím. A já dám nějaký ještě sem. No ty to nevšiml, že jsem tam dával já. A ještě vytěžíme ten rest, no třeba zatím budou další diamanty. Dáme ještě sem, pak dám sem dolů, tak jakože přehlídlo. A ještě ten kol, ten sám hodí na XP. Můžu ještě sem, on byl úplně zmatený, co se to děje. A já mám snad, to se mi snad zdá, ne? Teďka jsem tady byla, žádné diamanty tady nebyly. A sem dáme ještě další, na schválek na to bude reagovat. Tak dáme sem. Tady už asi žádné diamanty, ale asi nejsem. Máme 10 diamantů, já si myslím, že nám to stačí. Co to je? To je nějaká hodně zvláštní jeskyně. On si musí myslet, že má vidiny nebo něco takovýho. O můj bože, tolik diamantů jsem už dlouho nenatěžil. Takhle se mi to líbí. Jsou tady ještě nějaké... No jasně, tady jsou ještě další. Já dám další ještě sem, tak. Tak, natěžíme. Bože, tady fakt je něco zvláštního. Mě říkají, že by tady bylo tolik diamantů, tak na malém prostoru. To snad není ani možné, ne? Tak, 24 diamantů, fuu, a cítím se jako boháš, dívej se pse, děje se, co jsem dneska natěžil. No, nemusíme pořád otravovat, jdeme do nedru, jo, chceš jít se mnou, ještě tady vytěžím nějaký obsah, tam vůbec mám jak dostat. Já ho jako otravuju, když mu celou pomáhám. Přestaň mě kousat. A financí si seženu z toho štěrku, co jsem zatěžil předtím. To by mě zajímalo, jestli Oveskas něco tuší, anebo ne. Je to fakt dobrý. Tak, jdeme si postavit ten portál, takže jeden blok sem, 1, 2, 3. Zkusíme tam trošku lézt, na svalek bude reagovat. Bože, zase ten pes, zase s ním asi fakt udělám jídlo, už mi začíná štvát, pozor. Koukněte se na to, Co mi tady mlátí, že jste sem postavit portál a ty mi vůbec nepomáháš. A už mi funguje konečně, jdeme do nedru, doufám, že mám úplně všechno, co potřebuju. Půjdu s ním. Tak, mám meč, zase ten pes mě tady, ach jo. Tak, máme všechno, máme postel, jdeme hrát Fortresku, teďka už jsme hodně blízko k dohrání Minecraftu. Ty jo, dneska jsi jako našel Fortresku? Natěžíme se ještě nějaké, tady takhle netherky, já se vůbec můžu vystavět. Pes mi dokáže fakt hodně pro nás, ale to nějaký detektiv normálně. O ne, protože tam tolik vydr skeletonů, ty nedám, ne, to si takam bojím. On jde nahoru? O můj bože, to nedopadne dobře, oni ho určitě zabijou. Uděláme tomu i psovice, co mi pomůže. On je hodnej, tak tomu taky mu pomáhá. Třeba ho obětujeme, třeba zabijou prvního a ne mě. No běž. Cože, on mě chce nechat obětovat? Co jako chce nechat udělat, pro boha? A tak, tohle možná zabiju sám, on se mě bojí. Tak, dáme si zlaté jablka ještě. Ne, co to to je? Bože, tam tolik. Nevyfajtím sám. To nemá Oveskas šanci dát snad. Snad to Oveskas dá, ale já se o něj trošku bojím. Já sice bojím, tohle by možná mohl sundat dolů. On tady zkusím postavit takhle zábranu, ani nemůžu jít ke mně. Začal ho, tady je další. Co kdybych to tady Oveskasovi vykopal, aby se sem dostala? To bude dobrý, ne? Je moje dřevo. Bum, bum. Ne, tohle není dobré. Tohle, když sunám takhle dolů. O ne, už mám vidr efekt. Tady je hrozně moc. Vidr efekt. Se bojím, že Oveska se zabijou. Radši se zmu instantní, aby ho mohl když tak vyhýlovat. Tak, možná jich takhle toho sundám. Výborně. Dáme si další zlaté jablko. No tak běž dopředu. Haf, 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 haf. Oh, ne, co dělá zase ten pes? Tak teď do ní jdou všichni. Koukněte se, já budu vyhýlovat nenápadně. O můj bože, oni ho zabijou, oni ho zabijou. No tak, já mu trošku pomůžu. Oh, ne. Nemůžu ho nechat zabít, nemůžu ho nechat zabít. To zlaté jablko možná fakt funguje. Tak, dám mu tam další instant healej. No, doufám, že to přežije. Štěstí, že mám ten diamantový meč, já bych to asi nedal. Haf, tak dáme si další zlaté jablka. Se přestaň mě mlátit, takhle mi vůbec nepomáháš. O můj bože, co je toto? Oh, co to je? Jo? Co to je za velkou potvoru? Fuj. Oh, můj bože. Bože, to není víc. Ty vyskalo to ale bych mohl dát. Že nějak opatrně vyberu svoji strategii. A ne, tady tak je já fakt budu hodně. Radši healovat, já radši budu healovat, protože nechci, aby ho zabili. Dáme si zlaté jablko. Tak. Oh, ne. Budu mu trošku pomáhat, tak pomáhám mu. Já nevím, kolik mám HP, čiže je to celé černé ty HPčka. Snad neumře. Jde hrozně moc. Oh, ale jo, umírají docela rychle, ten meč fakt působí na ně. Nejde hrozně moc, tady jdou z boku další. O ne, ještě k tomu blazové. Oh. Ne, oni ho zabijou. Nevím, co jí beze mě dělal. Tak jdeme na ty blaze, tohle sundáme dolů. Tak znovu vyhýluju. A už mi zdráhají, oni jsme fakt ráně bojí, protože jsme zabošený jejich kamarády. Oh, paráda. A jdeme pro ten spawn na ty blaze. Tady by někde už měl být, když jsem viděl toho blaze, co po mě střílel. Tak zabijeme tady tyhle. Ještě mu trošku pomůžu, předek se ho zabili. Kolik jich tady jako je? A vidím ten spawner, dívejte se na to. On si ničeho nevšímá. Další zlaté jablko. Oni fakt fungují ty zlaté jablka. Jsem netušil, že by se bylo tolik vyskeletonů. Tam další instant healy. Já nechci, aby umřel, už je docela daleko. Já jsem ten nejpomocnější pes ze všech. Tak dáme si zlaté. Se, radši mi pomoct, vůbec nic neděláš, že mi zavazíš celou dobu. Já se jenom zavazím. Dneska mi začíná fakt štvát. To mi uletěl, to je velká škoda, třeba se vrátí. Oni mu všichni ulítávají, i když počká. Co kdyby si prostě vzal pistole a začal bych po nich střílet, to by mohlo dost pomoct, ne? A tady je další blaze. Koukněte se na to. Tak, zabiju ho. Tak, bohužel si ho nic nepadlo. Zabiju i tohle, než odletí. O, to nebylo jenom na jednu ránu. Ještě to ten gas snad dělá. Máte sranu, kolik je tady mobů. Musím Oveskasovi pomoct, aby ho nezabili. Ten gast je tady, tak jeho sundám. O ne, já toho blaze nedošáhnu. A došáhnu. O ne, ten blaze spadlo. Tak dáme si další zlaté jablka. A hnedka se mi tady spawnul blaze toho. A s něho blaze rod máme. Pomohl jsem ho zabít dřív, než odletěl. Tak vytěšíme tady toto, ať máme ještě více prostoru, jestli nám tady můžou spawnovat rychleji. Voilà, já jsem ten nejlepší hráč Minecraftu, dneska mi to velmi jde. Oh no, pozor, ho nezabijou. Tak tady je další toho rychle. Vyřídím další blaze rod. Tak už mám 2 blaze rody, to je výborné. To je docela makačka mu pomáhat. Tak ještě zničíme tady toto a taková menší farma na ty blaze je. Že bych možná mohl dát bloky takhle nahoru, ať nám nemůžou nikam utéct. Se přestaň mi pořád tady zavazet. Proč je na mě tak zlej, tyjo? Tady teda postavíme. O můj bože, oni odlítávají. Tak toho jsem zabil. Rychle než odletí. Paráda. Z toho nic nepadlo, to je velká škoda. Tak, nech se sem spadnou další. Ta farma je výborná. Pomůžeme vystřílet, bum! Radši sám další zlaté jablko. O můj bože, on hoří, musím ho vyhýlovat. O můj bože, nech se spawnou fakt nějak rychleji, než jsem si myslel. Tam odlítávají! Ne, tak tohle zabiju. Tam jsou další, nemůžu ho zabít. O můj bože, on uhoří. A další blaze rod, toho jsem se ani nevšiml. 5 blaze rodů, tady tyhle blaze už možná zabiju lehce. Pomůžeme všechny zabít. O ne, kolik jich tady je? Tak zabijeme. Bum, bum, bum. Tak dáme si takové zlaté jablko. Kolik jich tam je, snad to dneska neumře. Ne. Tak máme 9 blaze rodů. Můžeme jít, to je hotové. O můj bože, tak. A ty blaze rychle vystřílím, hloupý blazeové, nech to Oveskase, já jsem ten nejlepší pes ze všech. Máme 18 blaze powderů, to nám na enderperly stačí. A enderperly možná zkusil vytradovat s nějakým villagerem, ale asi možná v jinačí vesnici než to je první. Oveskase už našel bastion, jo? Tak, tady se přestaním přes tu hnusnou. Co tady děláš? Ej, paní, ty nemáš co dělat. To je možná lepší než nějaký villager. Prosím vás, mám tady pár věcí, které by se vám možná mohly hodit za pár ender perel, kdybyste mi dal. No, to chceš. No, pojďte blíž, dívejte se. Mám tady vidr hlavu, která je hodně vzácná. Toho si může postavit buse. Teď tenhle speciální váček s jedem, dívejte se na to. Možná vyřešte svého kamaráda, jde nějak po mně, celkem nebezpečný. A díky, díky, vy jste asi nějaký boss tady, oni jsou, vy máte na sebe zlato všechno, oni jsou takový ošuntělí. No a jako další mám tady 24 diamantů, dívejte se. 24 diamantů. Ty doufám, že Oveska se vydá enderperly. A co chceš? Já bych potřeboval asi tak 14 enderperel, 12 minimálně, ale tak 14 nebo 16. A jako ty si myslíš, že něco dám, jako jo, co bych měl dávat? O můj bože, to nemlátí! Jak vypadni! Uklidni se! Co děláš? Nech pse! Běž do toho pse, zbíj ho! Nech pse! Nech mě! Nechte mě, odveď si toho psa a dám ti cokoliv chceš. A tak jo, tak já mu řeknu, ať přestane, jenom když mi dáš enderperly. A nebo ty dokonce, ty jsou ještě lepší. Tady máš tohle. Ty kráso, díky moc. Díky pse, ty jsi mi docela hodně pomohl, ani jsem nepotřeboval ty blaze, dostal jsem se doma Eye of Ender, chápeš? Ty lidi, Oveskas má fakt velkou radost, jsem tak rád, že ho můžu takhle trolit a pomáhat. On mi teď dokonce udělali cestu. Tak, a jdeme spa... No dobré, nemusíme zrovna být úplně a jdeme se vrátit asi zpátky do normálního světa, tohle se nám hodně daří. Tak. Ty, on už hledá stronghold. Tak, ještě hodíme další tady za chvilku. To mě zjíme z toho Oveskas najde. Tak, pořád tímhle směrem, takhle se mi to líbí. Tak, no už cítím, že jsme blízko. Tady to vypadá docela dobře. Ne, ona šla pod tu lávu. O můj bože, já jsem fakt u toho portálu. On už našel stronghold. Já jsem měl zastavit tu lávu pro jistotu, ať se tam vůbec můžu dostat. Počkat, něco mě napadlo. Já prostě takhle vykopu cestu až dolů do strongholdu. Bum bum. Oh, tady je super, ale kdyby skočil sem dolů, tak by se zabil, takže já mu tam dám takhle slime block, aby mu to neublížilo. Bum. Haf, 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 haf. Tak, zavedu si svoje enderperlu zpátky. No tak, ať si to všimne. Haf, mohl haf. Začít kopat. Třeba tady, tady by to mohlo být v pohodě. Haf. Hav? Co se ten pes chce? Tak neslyší, odkud to jde, nebo co? Bože, co to je? Doufám, že skočí dolů. To je na spodu slime block? To by asi mohlo být bezpečné, když tak umřu a vím, kde to je, aspoň ten portál. O můj bože, to je stronghold. O, to znáš to ty pse? Jo, vidíte, jak ho pomám, lidi, to je hezký. O můj bože, on vůbec nic netuší. Moc, ale... A portál by možná mohl být někde tady. To bude trošku těžší ho najít. O můj bože, on chce zabít i ten skeleton. Pomůžu Oveskasovi, pomůžu Oveskasovi. Rychle obejdeme. Pes se nám zase ztratil, tak to je jedno. Tak a se asi tímhle směrem bych to možná zkusil. Tady někdo bude bez tak místnost. Tady už to poznávám, tady teďka tak a další most mám pocit. Takhle dolů a takže by to někde možná mohlo být. A bedná, ta se mi rozhodně bude hodit. Tahle je zrovna hodně špatná. O ne, creeper. Wow, Oveskas málem umřel. Nevadí, já ani moc neublížil. Tohle je samé pucle prostě, kam se mám vydat. O můj bože, už jsme blízko, tady jsou silverfishky. Wow, že by už našel portál. Tady už je super! Bože, ty silverfishky jsou hodně otravné, holem vytížíme tady tenhle spawner. Jsou tady ještě nějaké silverfishky, doufám, že ne. Jsou velice otravné. Teď už to stačí jenom aktivovat a může jít do endu. Pojďme to zapálit takhle krásně. Tak, tak... O ne, to si naděláte srandu. What? Jemu nevyšly oči, když děláte si srandu? Já jsem jich použil moc na to hledání portálu. Ach jo, to se budu muset zase vrátit. Ne, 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 ne. Musím Oveskasovi nějak pomoct. Já si ji prostě vezmu a udělám jako, že jsem ji našel. Já udělám jako, že mu někde vypadla. Počkat, kam ji hodím, třeba sem do rohu a navedu ho k ní. Tak, otevřu dveře. Haf, tak, haf. Pobereme si irony. Haf. Co zase chceš, pse? Haf. Doufám, že půjde za mnou. Bože, že bych tady nechal nějakou. To byla možná ta, co jsem aktivoval. Pecka. O, tak tím pádem se můžeme vydat krásně do endu. O můj bože, jdeme na to. Jo, tam už dochudou. O ne. Budu celou dobu sledovat i tady, na své si dokáže zabít draka. Ani se nemusím stavit, tohle je krásný spawn. Koupeme se ještě teda nahoru, moc bloků nemám. Tak, a ten pes si nějak poradí. O, mě ani neudělá cestu, to je ale sobec. Budu muset takhle obejít. O, tak, nenápadně se tady vyletím. Teďka zatím podle mě vůbec nic netuší. Tak, zabereme si ty postele. Bože, možná bych zkusil takovou tu taktiku speciální, třeba to vyjde, ale už stejně nemám šípy ani luk. Počkat, něco mě napadlo. Oveskas nemá sice šípy ani luk, ale já mám tyhle ty zbraně. Nemůžu to enderdraka prostě zabít pistolí. O, to nedává žádný damage. O můj bože. Není tady nějaká lepší pistola, co by ho mohla zabít? Třeba minigun, když po něm budu střílet. O, to taky asi nezabije. To mě zajímá, co Oveskas vymyslí. O můj bože, co to je za endermana? To je nějaký zmutovaný. Ne, tak s tím bych si nechtěl nic začínat. Proč ješ ty po mně? Já Oveskasovi pomůžu zničit aspoň tady ty věže, protože si myslím, že bez toho by neměl šanci toho draka zabít. Tak, hezky to všechno zničíme. Bum, bum. Jestli si to vůbec všiml. mne. O můj bože, ten drak jde fakt po nás hodně, to nevím, jestli dneska dokážu dohrát. Musím mu fakt pomoct, on je úplně v nesnázích. Tak ničím ještě tohle. Je ten portál úplně zničený od toho. Tak zničíme i tuhle tu věž. Myslím si, že jsou všechny věže dole. Tady nejsou žádné věže. A ten drak zrovna asi přistává, tak pojďme se ho připravit. Já mu pomůžu, že se zaměním draka. Bom, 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 bom. Tak, tady nahoru postel. Rychle toho draka zabiju dřív, než se vůbec dostane dolů. Koukněte se na to. No ne, tady zase ten pouštěn od něho. Tak, střílem, on se ničeho nepřijímá, Oveskas. Co bych se na něm mohl připravit? Možná ten obsidian by mi mohl pomoct. Já jsem ten nejlepší pes ze všech. Tak, použijeme tady ten obsidian. Co tam dělá? On to probá chystá, nevšímá si, že ten drak úplně umírá. To bude mega v šoku, až ten drak bude mrtvej. Že by to fakt Oveska zabil tou postelí? Tak. Oveska si dělej, on to nedal. Ještě jeden, možná uhoří. O ne, to nemůžu přežít. A i když to mě nezachránila ta postel, se tady vzala ta voda. Na nic netuší. A ještě mu teď pomůžu zabít toho Ender draka. Já mu pak řeknu své tajemství, že jsem ho celou dobu trolil. Postel a počkáme, až ten drak přistane. On si myslí, že ten Ender drak bude ještě přistávat, já si to nemyslím. Bum. Tak mám ještě Ender perlu, krásně, vajíčko. Jo, dneska toho draka dám. Tak, připravím si ještě další postel v inventáři, ať. Wow! Ten drak se asi vzdal. Jsem mu nahl takový strach, že se radši přede mnou vzdal. Já se Oveskasovi odhalím. Řekněj, dej všichni like. Co, ty umíš mluvit? Hav, řekněj, dej všichni like. Proč by všichni měli dávat like? Tak, jdu se mu odhalit. A bom! To jsem byl celou dobu já, Oveskasi, koukej. O můj bože, celou dobu jsi byl ten pes už od začátku? Jo, já jsem tě celou dobu trolil. Padej do portálu. Tak tohle se fakt povedlo. Kupte si můj super merch.